Takže lidi, tady Atrmis a já vás zdravím jenom takového rychlého oznámení a sice, co se tento týden děje na WoWku. Doporučoval bych vám tento týden určitě nevynechat hraní, jelikož se dějou dvě v celku velké věci. Za prvé, restartoval se týden vlastně raid lockoutu, což znamená, že je nový world boss, kterého můžete zabít a získat z něj nějaký loot. Tento týden je to pro všechny Withered Gem. Můžete z něj dostat těchto 7 pěkných itemů. Myslím, že tam je jeden prsten, nějaké helmy a trinket, myslím, že to je. Jsou to všechno itemy, které mají item level 860, takže to jsou velice silné itemy právě teď. A to je tak asi všechno, je to velice zábavný fight, teda aspoň to je všechno k tomu bossovi, je to velice zábavný fight. Ten boss má vcelku málo životů, ale taky ten trik je v tom, že všichni hráči, kteří na ně útočí, mají snížený damage, který dávají o 90% a jsou velice zpomalení, takže to je vcelku zajímavý boss fight. Jo, ještě abych nezapomněl, když ho zabijete, tak ještě k tomu vlastně je přidaný ten World Quest, za který dostanete nějaký item, myslím, že to pro všechny stejné, a sice item, který vám zvýší Artifact Power o 2600, což je velice podstatný skok v Artifact Poweru. A ta další věc, která je pro mě mnohonásobně více podstatná, je, že se zvýšily reputace na tento týden, které dostáváte za World Questy, za splnění World Questů. Jelikož já farmím reputaci pro High Mountain, tak tohle je pro mě velice pěkná věc. Předtím to bylo, že za každý normální World Quest jste dostali 75 reputace pro tu danou zónu, ve které děláte tyto questy. Ale teď to dává 113 nebo 112, což znamená, že se to zvýšilo o 37 až 38 reputačních bodů, které můžete dostat. To se možná nezdá až tak dobré, ale věřte mi, že když každý týden si uděláte těch, kolik je tam, třeba 6-7 questů tam bývá na té mapě World Questů, tak opravdu to něco změní, jelikož když uděláte dva questy, tak už tehdy je to skoro, jako byste udělali jeden navíc normálně. Tohle bych tedy doporučil pro vás, pro všechny, kteří se snažíte získat vaše exalted reputace. Je to opravdu podstatný boost, věřte mi. A já jsem rád, že můžu si trochu nahnat ty reputační body. Já si myslím, že po tomto týdnu už bych mohl mít s High Mountainem reputaci na Exalted a tím pádem bych mohl rovnou udělat to video na ten poslední totem, který mi zbývá. To je k tomuto týdnu ve WoWku asi tak všechno, co jsem chtěl říct. Zítra se můžete těšit na nové video, a sice na artefakt, legendární zbraň na mága, na Firemaga, Felomilorn. A to je tak opravdu všechno, co jsem chtěl říct. Takže běžte se udělat reputace, běžte zabít Wither Gema a přeju vám hodně štěstí s lootem. Já vám děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám líbilo, prosím dejte mu like, pokud se vám nelíbilo, prosím dejte mu dislike. Pokud máte nějaké názory na má videa, jak pozitivní, tak negativní, prosím zanechte mi v komentářích a pokud chcete co nejdříve vědět o tom, kdy vydám nové video, dejte mi odběr. Do dalšího videa. Ahoj.